V zámeckém parku v Kravařích byl pokácen jeden ze stromů. Jednalo se o ořešák černý, který přestože byl dominantou parku, musel být z bezpečnostních důvodů pokácen. Určitě dáme nějakou úctu tady tomuto stromu, této dřevině, a určitě budeme dále v našich pamětích ho uctívat, to znamená, bude jak zadokumentována ta dnešní část toho kácení, tak bude vlastně zadokumentována i ta jeho celoživotní, když to řeknu, skoro dráha tady v tomto parku, a určitě i pro návštěvníky tohoto parku bude možná zřízena pamětní deska nebo nějaký dokument, který bude připomínat vlastně tento strom v tomto místě. Tak určitě je zachycen na spoustě dobových fotek, obrazech, takže je v povědomí lidí z našeho okolí a samozřejmě bude chybět, ale o tom ten život je, že věci odcházejí a pouze památky na ně zůstávají. A je to teda opravdu strom, je to škoda, no, ale už je vidět, že ten strom by asi napáchal více škody. Skoro 200 let okrášloval zámecký park. Tento strom je již vlastně v tom kmeni dutý a návštěvníci, takoví ti neposlušní návštěvníci našeho parku, si z toho dělali opravdu ohniště, takže dvakrát, třikrát byl úmyslně založený oheň vlastně v tomto stromu a je to škoda, lidé by se takto neměli chovat. Práce na něm trvaly dlouho, šířka kmene dala dřevorubcům opravdu zabrat. Než se pustili do samotného skácení, bylo nutno obřezat menší větve za pomoci vysokozdvižné plošiny. Po ořezání všech větví bránící dalším pracem byl postupně strom skácen. Poté již bylo jasné, že rozhodnutí města bylo na místě. Celý kmen stromu byl prohnitý. Byla by tedy otázka času, kdyby se při větší bouřce či větru skácel přirozeně a mohl tak ohrozit místní občany. Přestože byl strom opravdu krásný, bezpečí musí být na prvním místě. Jsou medializovány případy, kde prostě došlo k takovýmto věcem, proto chceme i tomu předejít a takto se s ním loučíme. Zažili jsme poslední okamžiky našeho souputníka Juglans Nigra, ořešáku černého, a jak ukázal po svém skácení, tak uvnitř kmen byl naprosto zmítý. Takže z bezpečnostních důvodů je vidět, že akce byla oprávněná. Věříme, že i odborníci, kteří posuzovali daný stav, teď budou klidní a budou chápat, proč jsme k tomu přistoupili. Z Kravař, Markéta Jeníková.